Pojď, jedem, jedem, Honzo, pojď! Pojď, pojď! To já nepojď, Honzo! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Vadíš ho! Honzo, zaber! Vaš šlapej, Honzi! To je ono, Luki, to je ono! To je ono, Gabi! Pojď, Mati, pojď, pojď! Pojď, Inčo! Pojď, Ondřej! Pěkně, pěkně, pojď, pojď, pojď! Pojď, Ondro! Super, super! Pojď ještě kousek! To je ono, Ondro, to je ono! Pojď, pojď, pojď! Dobře! Dobře! Pojď, bojuj, bojuj, nevadí! Pojď dál, nevadí! Pojď ještě kousek! Pojď, pojď, Gabi, pojď! Pojď, super, Luky, šlapej, šlapej! Pojď, Vašo! Luky, bojuj, bojuj, bojuj! Nevadí, nevadí, bojuj, bojuj! Pojď, jsi dobrý! Výborně, Inčo, pojď, pojď! Pojď, Mikuláši, pojď, pojď! Thank you.
Pojď, Kuba, pojď ještě kousek. Pojď, šlapej, šlapej. Super. Super, Miky. Dobře, Laury, dobře, dobře, utíkej, utíkej. A Petr Skotek. Pojď, šlapej, Veťo, pojď, pojď. Pojď, dávej tomu, dávej, dávej. Pojď, pojď, pojď. Ještě kousek. Pozor, Vojti. Maminka, je. No pojď, pojď, Zdeňo. Pojď, Zendo, pojď. Pojď, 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 pojď. Zdeňo, ale šlapej. Pojď, Matej, to je výzva, aby se dojel. Pojď, Kači. Pojď, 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 pojď. Jirko, pojď. Pojď, Jiřo. Pojď, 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 pojď. Jo, pojď, měj, Pepa už nemůže. Pojď, Pepo, zaber ještě. Pojď, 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 pojď. Pojď, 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 pojď. Dobře, dobře. A Maky, Maky až nahoru. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. A jo, no, pojď do konce. Počkej, to ještě nějaký závodník navíc, ne? Kam jdete? Taky.